Ahoj lidi, já jsem Martin Okol ze Skoochob.cz a vedle mě sedí Filip Broš, který jezdí za Skoochob.cz. Dneska jsme se vypravili do Německa, do, myslím, že Hennef, kde sídlí Chili. Tak dneska vám ukážeme, jak to u nich vypadá, jak oni pracují, možná si složíme i nějaké koloběžky. A budeme si takhle povídat vlastně o těch produktech. Nemáme s sebou kolobrndy, takže nebude to ježdění. Tak užijte si tohleto video a zatím zdar. Vidíš mě? Tam zase budeš, bude to tvoje mlaskání do prdele. Ahoj kluci, tak nacházíme se v hlavní kanceláři v Chili pro scooter a rádi bychom vám ukázali nějaké novinky, co nás budou čekat tento rok, co vyšly a co budeme mít na Skoochob.cz. Čím bych asi začal, začneme asi tím nejmenším a nejzajímavějším, jsou nový Peggy, které nás čekají, určitě znáte barel Peggy. Tyhle ty v podstatě vyjdou jakoby ve stříbrné barvě a vyjdou ještě v takové krásné zlaté barvě. Což si myslím, že je fajn, viď? Ty by si chtěl taky nejlépe poskládat si nějakou zlatou koloběžku, protože když jsme koukali na Archie Cole, jak měl ve zlaté barvě, tak to vypadalo doopravdy dobře. Další věc, co bych tak jakoby chtěl ukázat, jsou vlastně nový kolečka, které už relativně i prodáváme, jenom neprodáváme vlastně v této barvě. Jsou vlastně v takové zlatý a v takový jakoby modrý. Taky super, super lehké, super skvělý. Tak další kolečka, které chceme vám ukázat, jsou nový 120ky od Chili, jsou vlastně 27 mm široký, takže když takhle znám k sobě ty kolečka, takže jsou širší, takže budou daleko lepší na přilnavost a bude se daleko lépe na nich jezdit, jsou i samozřejmě rychlejší. Takže tyhle ty kolečka doporučujeme, určitě to budeme mít teďka na Skoochob.cz a těším se na ně, až je vyzkouším. Pak další novinku, co budeme mít, jsou tady tyhle ty koncovky, jsou vlastně do hliníkových řídítek, ale co je nejlepší u tady těch bílých je to, že oni svítí ve tmě. Takže tady máte takový hezký plamínek. Jo. Jsou to do hliníkových řídítek, myslím si, že super. Tak, teď jdeme konečně k tomu zajímavějšímu. Budeme mít nový vidlice právě pro tady tyhle ty široký kolečka. Ty v podstatě vypadají designově takto, dělají se i v černé barvě a v rainbow. Samozřejmě taky to budou náš Spider Hits, který ten systém si myslím, že je dokonalý, lehký, pevný design té vidlice se tak jakoby povedl. Myslím si, že to posouvají hodně daleko. Takže máme tady v těch dvou barvách. No a teďka jdeme. Zajímavější věci jsou nový titanové řídítka, které budeme teďka testovat s Filipem a s Tomášem.
vypadají takto. Já nevím, jestli je vidíte, design těch řídítek je takový jakoby docela hezký. Nebo docela, spíš mi se líbí teda hodně. Když jsem je chytl do ruky, tak jsou velice lehké a co se týče rozměru, tak si myslím, že jsou snad 620x620 jsou pro SCS-ko. Jo, více informací budete mít spíš v tom produktu, protože my tady nemáme jak to změřit a váhu taky toho vidíte. Další věc jsou nové Chili Reaper desky, které se budou prodávat. Jsou v takové zlaté barvě, ta by měla přijít nějak do 2 týdnů a v rainbow barvě to už budeme mít v podstatě na skladě. Když se na ně podíváte, tak vidíte svůj odraz. Myslím, že tam vidíte to GoPročko. Super na tady téhle desce je to, že ona je lehká, je výborná pro mírně pokročilé jezdce nebo pro začátečníky a hlavně skvělý na těchto deskách je cena. Máme odzkoušený, už docela dlouho prodáváme Chili Reaper komplety, osvědčila se ta deska a myslím si, že je super. Co ty si o ní myslíš? Řekni ta barva je hodně hustá. Ta barva je hodně hustá. To je zrcadlo. To je zrcadlo. Jako málo kdy, prostě, když máte jako zlatou barvu nebo rainbow, je tam v podstatě takový odraz. Co se týče rozměru, tak je šířka je 115 a délka je nějakých 500. Je to samozřejmě pro integrovaný hlavový. Složení prodává se teda bez lžisek, jo, a ten spodek té desky vlastně takhle samozřejmě plus dobrý grip tape. No, pak tady máme další novinky, co vlastně už teďka prodáváme, jsou tady nová, čili Reloaded koloběžka v kompletně celé v neochromu nebo v rainbow barvě. Vypadá zase suprovně. Už dokonce na majskáčů na tady tyhle ty koloběžky, objednávky. Je výborný na tady tyhle koloběžky, je to, že mají 120 mm kolečka, mají vlastně širokou, dlouhou desku, relativně lehká a cena je taky úplně perfektní. Tak, to má kolobrndu jednu a pak druhou kolobrndu to bude mít od Chili Zero. Tady tohle už je úplně super, třeba jako pro mě nebo mě se líbí. V podstatě taky bychom ji měli už prodávat, budou tam nový takový kolečka, jsou to samozřejmě 120, je celá chromová, taky v podstatě tam uvidíte svůj odraz, samozřejmě se prodává s gripem, vidět se taky se změnila, je taková, jestli to vidíte dobře, takže jako super, velice lehká, má jen 3,5 kg na to, že takhle široká a má samozřejmě hliníkové řídítka. Tak, ty mi taky něco řekni. Tady jenom mlčíš a sedíš. Co si myslíš o tady tohle koloběžce? No, jako jo, tenhle je taky dobrá, ale ta zlatá je zlatá. Zlatá je zlatá. Ano, tady tohle je super, co tam mluví vlastně Chili Gateway. Takže to máme tak jakoby všechno, co se týče novinek. Všechno uvidíte na našich stránkách, možná natočíme ještě nějaké unboxingy, nějaké produkty a videa, aby jsme vám předali co nejvíc informací o tady téhle super značce. Čili taky čeká hodně novinek, hodně věcí se bude měnit a jsme sami zvědaví, co přijde jako další, přesně. Pro nás je to furt značka číslo jedna, myslím si, že to je jedna z nejkvalitnějších značek, hlavně ti lidi jsou úplně super tady a snaží se posouvat dál v tenhle ten sport, hlavně ho dost podporují. Se ti líbí, co? Emmanuel will explain you how it goes here. Yeah. Okay, so, thanks. Bread, this is a special barbecue sauce. Put on everything you like. Pedro is going to be famous now. You like everything or you say, oh no, yes, no, no. Yes, everything. Put everything. Very good. So, we have here a very nice hamburger. We put 2 tomatoes on it. Yes. Okay. Some cucumbers. Cucumbers. Okay. So a little bit spicy. Okay. Some onions. Okay. And now we make the cheese. We open it fresh because it's hot outside, like this. And you have the chili burger. Oh. Thank you. Thank
dobrý kombin. Tak jo, tak jsme v dílničce a jdeme poskládat moji koloběžku. Já vám ukážu díly, které použiju. Použiju tady tuhle tu krásnou vidlici Made in USA. Já se těším, chci vyzkoušet, je lehoučka, pevná, pak chili, gripy, obyčejný, nemám rád ty tlustý, takže tady tohle ty headset, pak 120 mm kolečka od chili, takže já jedině jezdím na 120, SCS, Reaper, desku. Pro mě nejlepší deska byla C5, Reaper je velice podobná, tak jsem zvědavý. Lehká a pevná. A nakonec to nejlepší, titanové řídítka. To bude bomba. Tak. Mám složeno, jdeme si koloběžku zvážit, uvidíme, kolik váží. Koukal jsem, že ještě ty řídítka mám moc vysoký, moc široký, takže bude to určitě o pár gramů lehčí. Tak pojďme si zvážit tady tuhletu koloběžku s titanovými řídítky. Mám tam 120 kolečka, docela veliká, tak jdeme na to. Takže 3,6 kg, myslím si, že úplně super pro mě, je to možná až moc, moc lehký. Přemýšlel jsem, že tam možná použiju Spider Hits místo SCS, takže bych to měl mít ještě o něco lehčí. Uvidíme, nechám se překvapit, třeba to nějak předělám ještě doma. Jo, tak jsme si poskládali koloběžku, moji koloběžku jsem vám ukázal, teďka vám popíše tady svoji, nebo jaký máš pocity z téhle koloběžky, máš titanový řídítka, že, no, to co jsi spřál. Konečně, tyjo, doufám, že to aspoň chvíli vydrží. Já si myslím, že jo. Tak jako máme tady ty nový titanový řídítka, že jo, SCS-ko, nevím název. Coil, nebo tak nějak se jmenuje. Coil, něco takový, jo, pak tady mám Rainbow Chili Reloaded, myslím, že to je desku, to je taky hodně hustá barva. Pak 120 kolečka, klasika a Chili Diamond, vidlici taky černou. Wow. Tak jo, tak pojď nám ukázat nějaký tričky. Je to moc lehký, co ty jo? Je to všechno, vole, ulítává, jak debil. A ty řídítka úplně, vole. A ještě se mi točí gripy, tím. On motorku, já si no jo, tak nevím, si tam dát tolik toho laku, že? Ale on dostane moje novou koloběžku, řídítka a musí to už hned zdičit, no tak ty mogo, toho bych nechtěl sponzorovat. Máme všechno jsme probrali, všechno jsme viděli, co jsme chtěli. Myslím si, že tento den byl úžasný, viď? Že to jo, stalo za to, že jsme to tady jeli. Ať na to počasí, je tady fakt vedro. Bereme dost nových věcí sebou. Bereme i nový koloběžky, které budeme teďka testovat. Myslím si, že super. Napapali jsme se dobře, viď? Hambáček. A vlastně teďka pojedeme domů, máme tak 8 hodin před sebou. A tak no. Tak doufám, že tady tohle video se vám líbilo, nebylo to spíš okecání než o ježdění. My jsme vám chtěli trošičku představit, jak to vůbec vypadá tady jakoby v Chile, než jakoby, abyste měli takovou představu. Budeme určitě rádi za jakýkoliv koment, za like a za sdílení tady tohle videa. Tak mějte se krásně a čest. Čau, čau.